Já jsem přišla ze školy. Na zubaře? Jo. A on ukáže, co jsme z Moxídaně. Všechno už uvidíte. Ne? Tady se odložím. Jo. Tady už to je veselý. Oni mi dělali zuby. Promiňte, odložím si bundu, jo? Jsem tady. Tak. Nevím, jestli by vám to nějak vadilo, nebo to. To je tak křik, tak jsou všechny zůru a tak. Holka přišla z práce. Kdo má telefon? Já nevím. Dobře. Já jsem vzádu, na postele mu svůj. No a já mám vlastní kameru. Tak, teď vám vlastně, co si beru. K večeři. Nevím, asi se nezmu, já nevím. No asi snídaně si úplně pletu už. Tak, nevím. Vlastně nějaký jabko. No nic není. Jo. Mám, uděláš mi čaj. Čajek? Nechceš čaj? Ne, chci čaj. Tak, kdo si dělá ty čaj? Hlej, vodu je to zapnu. Po ránu mám pésně čaj. Ty, já jsem ti zapomněl na cít na kaslu. Nezapomínáš špagety na kaslu. To se ti si nedám, protože na večer se nedám. No, tak to vidíš. Já jsem tady. Ne, ne, no, do prčicku natáčíš mě. Promiňte, máma je trošku zvláštní, ale budeš na YouTube. Okno. No, tak tady jsem. Promiňte. Tady jsem. Nevím. To jsou nějaké trofné, že? Dáme cukron. Kameruješ okno, jo? Jako, nebo co kameruješ? Zavři tu ledničku. Jsem tady něco všechno rozmáčila. Ten citron, já. Kdy to je jen? Tak, kde si rozříznou citron? Já vím, jak to udělám. Vypadně, dostaneš do mě už. Sla je s tím úplně, jsi šílená už. Ona vždycky, já se natočím ranní rutinu. A ona, přítrapná. Vypni to, nebo dostaneš do mě, idiota. To zapomněl. Jsem youtuberka. Tyrka. Sebe ždět. Jo, ale 21. ledna vyjde už nový merch. Jo, bude nový merch a děláme novou, nevím, co to prostě budou slezy, mikiny, penály a spotřební věci jako hrníčky, sešity, omalovánky a tak. Budou i šampony, vaňavky, všechno bude. A budu jídlo, myslím, že nějaké, nevím, co to bude. Ty sušenky chceme udělat, to se jsou taky vyjde brzo vlog. A jsme tady vaří voda, ale ne. Nevím. Přesme to pak k nám do pokoje. Jo, ke mně, jo, do pokoje. Koukáme na televizku. Viděl jsi to tady to? Nechápu. Mhm.
A zítra taky vyjde nový blog. To, že používáme symptomatickou léčbu, neznamená, že to člověka léčí. Má větší komfort, ale to může samozřejmě zarobit. Podle světové zdravotnické organizace jsou koronavirem nejčastěji ohroženi seniori, děti a lidé, kteří se dlouhodobě potýkají se zdravotním. Mám něco ukážu. Vidíte to? Já nechápu. Promiňte. Nechápu. Můžete sledovat můj kanál. Budu se podívat na své videa. Pokusím se. Sledujete svět podle Katky? Já jo. Tak to jsou fri. Jasně. Školy ne, zítra. Jsem dneska byla zubařená. Co to je, co? Tak to jsem byla. Vlastně. Koukejte, tady ten... Já v pondělí jde do školy. Tady ten zub. A, tady. My vytrhli. Dáme tam bombu, chuj. Nevím. Ale za chvilku ukončíme video, protože se vlastně nevím. Za chvilku mám oběd, já si udělám asi úkoly a bude konec. Nevím, co budu teď dělat. Co mám dělat? 2 hodiny dělají čaj. Chápete? Já to už tady nechápu. Tak. Co jsem chtěla říct? Viděl jste ještě někde moji kočku? Co ti ukázat? Mikaši, čč! Najdeš ho? Nevím. Já se na kuchyni bude. Na kuchyni nechci. Tak příště. A kdybyste viděli ty buláky, tak tě pokreslený. Moje segra, jo? Ta Lucinka, jak byla dole v popisku, má ty odkaz na... na YouTube. A má i Instagram. Jak se jmenuje? Moje kočička má taky Instagram, jmenuje se tam, dejte hashtag Patrice Daňová 14, hashtag jo, hashtag Patrice Daňová 14, a teď to by bylo asi pro dnešek všechno, já se s vámi loučím a ahoj u dalšího videa, ahoj.